Ahoj, já jsem Kamil, zdravím vás ze studia na Kase. Když jsem se rozhodoval o sevšilový bundě, tak to pro mě bylo jako dost náročný, protože jsem se tomu bránil, v horách jsem lezl jenom v goráči. Proč jsem si vybral zrovna Summita, tak je to díky té hybridní konstrukci, že jsem chtěl něco, co mě bude chránit proti větru, trošičku proti nějakému mrholení, ale zároveň bude to jako prodyšní. Takže když se v horách hejbete, batůžek na zádech, nebo lezete nějakou stěnu, tak je důležitý, aby ten odvod potu prostě fungoval, jak má. Dále to má takovou vychytávku prostě na palce, takže když lezete do nějaké rukavice nebo do nějaké membránové bundy, tak vlastně ten rukáv se vám neschrnuje. Má to potom ještě takovejhle zip technický. Stahování úpasu, stahování krčního límce, takovou sranda kapucku, dobrá podpřilbu, nebo prostě když fakt zapomenete čepici, taky se to hodí, protože přes tu hlavu přece jen utíká nejvíc tepla. Nazdár. Potom to má takový tři pěkný kapsičky, ty taky občas využijete. Je to prostě zvednutý zase nad bederák, takže nějaký rukavice, sušenka, taky tam můžete prostě narvat. Ale hlavní a stěžejní bod téhle bundy je bundy Summit, že má hybridní konstrukci, což znamená membrána vepředu, hodně prodyšný materiál vzadu, kevlarový ramena. Na co bych bundu Summit od Direct Alpinu ještě doporučil? Na hodně aktivní chvíle, kdy člověk se hodně potí, tudíž prostě nějaký běhání v horách ski Alpy, lezení za dobrýho počasí, kdy nepotřebujete prostě být chráněný hardshellovýma věcma typu Gore-Tex a tak. Přemýšlím, komu bych Summita od Direct Alpinu jako nedoporučil. Asi bych to nedoporučil lidem, kteří chtějí sovčilovou bundu do města a chtějí to prostě jenom do toho města. Na trhu se vyskytuje hodně sovčilových bund, který mají prostě různě dlouhé chloupky, takže vás to různě dokáže zahřát. Tahle bunda Summit tím, že je vyrobená na dost náročný pohyb, tak to zateplení nemá v podstatě žádný. A teď koukejte. Jo. Počkat, to vyladím. Boty od Asicsu. Nechcete si s námi 16.6. jít zaběhat? Do divoký šárky sraz 19.30 u McDonaldu. Budeme se těšit.